Ahoj, dneska tady mám naši recenzi a dneska máme proteinák od Maslotechu. Maslotech, to je kanadská značka, Nitrotech Hardcore Pro Series. Tak, tady ten proteinový nápoj se vyrábí v příchutích. Čokoláda, vanilka, jahoda a cookies and cream. Já jsem si tady koupil vanilku. Upřednostňuji kvůli tomu, že mi chutná celkově, můžu cokoliv s vanilkou. A vyšel tady vanilka milkshake. Mě chutná, osobně dá se jí zvyknout, ale že by to byla nějaká super raketa, se říct nedá. Je to takový umělý, dalo se říct, takový hodně chemický, nemá to jakoby nej tak přírodní třeba jako u jiných značek. Denní doporučení dávkování tohoto proteináku, to je 1 až 2krát denně, jedna na porci 1 až 2 odběrky. Tady píšou celkový dávkování na 1 odběrku. A to je 28,5 gramů a má to tady vlastně 20 gramů bílkovin, což je plně super. Je tady hromada vitamínů a stopkových prvků, což s tím taky souhlasím, což je úplně paráda. A vlastně jediný s tím nesouhlasím, tak to jsou ty vlastně komplexy, což tady třeba mají napsaný nějaký komplex. A vadí mi tam to, že nevím, co tam přesně je, nevím, kolik tam to je, to asi jediný, jak to je plně paráda. Já mám tady balení 1,8 kg, což je nějakých 64 porcí, což fakt vydrží. Rozpustnost u této proteináku je skvělá. Fakt necuckuje se, rychle a udělá to i trochu pěnu, což na chuti přidá. Cena tadyto proteináku se pohybuje okolo 1200 Kč, ale když hledáte ve slevách na různých e-shopech, tak najdete i za levnější, jako třeba já. Tak, abych to shrnul. Je to chutnalo, ale takový chemický, dalo se říct. A složení super, je tam hromada věcí, které pomůžou, ale až na pár výjimek se říká předtím. Cena, průměrná cena, jako je na středu, paráda podle mě a podle mě funguje celkově. Je to klasický proteinák, nic s tím jako neuděláte špatně, když se ho koupíte, můžu doporučit.